Slavná Lennonova zeď na pražské Kampě se před očima desítek přihlížejících lidí proměnila. Novými obrázky ji přemalovali umělci z Česka i zahraničí. Akce se zde uskutečnila k zahájení oslav 30. výročí od sametové revoluce. My jsme dnes vytvořili novou tvář Lennonovy zdi. Budeme na tom ještě pracovat vlastně jako do večera. S tím, že vlastně tahle zeď je vlastně pro nás už 60 let symbolem svobody. A kdyby jsme tady byli teďko před 30 lety, tak vlastně všichni jsme dneska zavření. Společným motivem je vlastně All You Need Is Love, píseň Johna Lennona, kterou jsme přeložili do 30 jazyků a na žádost některých ambasád jsme ještě naopak přidali některé jazyky, takže teď tady třeba budeme dávat korejskou. 30 let žijeme ve svobodě a je třeba si toto výročí významně připomenout. A ty oslavy startují právě zde u Lennonovy zdi, což je určitý symbol svobody, symbol demokracie a to, že organizátoři vymysleli právě zahájení oslav tím, že se zeď přemaluje, tak to je skvělý nápad. Jedním z výtvarníků, kteří přiložili ruku k dílu, byl i světově proslulý umělec Kurt Gebauer. Já jsem tam dělal tady tu svobodu, jak je za tím pánem černým tam, jo. To je jako symbol svobody, jak lítá, že taková jako ve Francii to byla tam Mariana, že je nahatá holka, jak jde ku předu, no a v Čechách už jsem jí nedal tu čepici francouzskou, že. Zeď Maltéské zahrady v centru metropole byla místem, kde lidé za minulého režimu vyjadřovali své osobní vzdory vůči totalitě, aby verše a nápisy v zápětí tehdejší režim přemazal. A zeď také byla symbolickým pražským pomníkem Johna Lennona. Natálie Forsterová, Televize Praha.